Ahoj děti, podíváme se na stranu 4. Je nadepsána opakování zaokrouhlování čísel. Zaokrouhlování si zopakujeme na úvodním žlutém rámečku. Při zaokrouhlování na určitý řád se řídíme číslicí nejbližšího nižšího řádu. Jeli tato číslice 0, 1, 2, 3, 4, zaokrouhlujeme dolů. Jeli tato číslice 5, 6, 7, 8, 9, zaokrouhlujeme nahoru. V zápise pro zaokrouhlování používáme znak rovná se přibližně. Je to rovná se s tečkou uprostřed nahoře. Například 326 rovná se přibližně 300 následujícími řády se řídíme. Tak a teďka tady máme u osmičky dole při zaokrouhlování na tisíce. Takže už to vím. Deseti se řídíme při zaokrouhlování na sta tisíce. Tisíci se řídíme při zaokrouhlování na desetitisíce. Deseti Sty se řídíme při zaokrouhlování na tisíce. Desítkami se řídíme při zaokrouhlování na stovky a jednotkami se řídíme při zaokrouhlování na desítky. Takže jsme si to všechno pěkně zopakovali, no a jdeme na cvičení jedna. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Hmm. Zaokrouhleno na. Aha, takže toto číslo, které je v prvním řádku této tabulky, zaokrouhlujeme postupně na desítky, stovky, tisíce, desetitisíce a statisíce. Tak, v prvním sloupečku je číslo 734 259. Chci ho zaokrouhlit na desítky. Zajímám se o jednotky tady je devítka, o devítce vím, že zaokrouhluje nahoru, čili na desítku následující. Takže zaokrouhleno na desítky bude 734 tisíc, 200 a nahoru 60, nejbližší desítka nad. Na stovky. Tentokrát mě bude zajímat desítka, čili 5, Pětku zaokrouhlujeme také nahoru, takže tady se to změní na trojku. Tak, 734 300. Ostatní jsou nuly. Na tisíce zajímají mě stovky, takže tady je dvojka, to znamená dolů, takže tady ta čtyřka zůstane stejná. Čili na tisíc, který je před tímto číslem. Takže 734 tisíc. Tak, na desetitisíce zajímají mě tisíce, zase čtyřka, čtyřku zaokrouhlujeme dolů na nejbližší nižší desetitisíc, který předchází tomuto číslu, takže to je 730. Tisíc a na 100 000 zajímá mě 10 000, to je trojka. Zaokrouhluji dolů, takže na nejbližší 100 000, který předchází tomuto číslu, a to je celých 700 000. Tak, společně jsme udělali první sloupeček. Jsou tady i další sloupečky. Takže vy si vyberte jedno, dvě čísla, přerušte si na chvíli video a zkuste si to sami. Za chvíli si ukážeme řešení. Tak máte? Paráda, tak. Jsem co jste si vybrali. Ukazuji řešení, zkontroluji nejdříve to svoje. A mám to dobře, takže kdo jste si vybral 674 556, kontrolujte zde. Kdo jste si vybral 347 555, kontrolujte zde. Kdo jste si vybral 59 817, kontrolujte zde. Ale tady to je zajímavé. 8444. Na desítky, na stovky, na tisíce, na deset tisíce, to je ještě v ale tady na sto tisíce, jak to, že tam je nula? No jo, když nás zajímají desetitisíce a tady žádné nejsou, nulu zaokrouhlujeme dolů, tak je to e, zaokrouhleno přibližně 0 a 87. Jo, na desítky jasný, sedmička nahoru, na stovky osmička nahoru taky, ale potom už ty řády tam chybí, takže zaokrouhleno na tisíce, desetitisíce a statisíce, to je nula. Takže máte zkontrolováno bezvadný, takže já si myslím, že tímto cvičením jsme si dosti procvičili zaokrouhlování čísel do jednoho milionu.